Takže dneska si budeme společně upéct muffiny. Tak už máme sepsaný recept a jdeme první na muffiny. 1 hrnek mouky, potom přidáme 1 lžičku kypřícího prášku, půl hrnku cukru, půl hrnku mléka a 1/4 hrnku rozpuštěného másla. Já ho rozpouštím v mikrovlnce. Samozřejmě jenom na chvilku, jinak to máslo v mikrovlnce bouchne a budete mít celou mikrovlnku od másla. Mezitím přidáme skořici, kakao a nakonec i to máslo. Ještě ho zamíchám. Tak. Jako poslední nám chybí špetka soli a 1 vejce. Vejce. Zamícháme. Jestli máte mixer, bude to rychlejší. Všimli jste si někdy, že tu jsou různé obrázky. Tu je kruh a tu je takový něco jako kosočtverec a tu též. Protože mě se to minule povedlo přehodit a celkem si ten mixer zasekl. Takže doporučuji koukat na to, kam dáváte který. A jde se to dát do košíčku. Já mám ještě tady tyto z Vánoc. A ještě jsem vám neřekla, že jelikož nemáme troubu, tak budeme zkoušet dělat ty muffiny ve fritéze. Na nabírání do formiček použijeme lžíci. Takže nyní to máme takto. Toto není spolupráce. Nejsem si jistá, jak to bude držet. Už chápu, od čeho je ta forma. Budou to takové trošičku zmutované muffiny, ale nevadí. Hele, já se můžu udělat srdíčka. Akorát nám to vyšlo. Tohle vypadá jak muffiny, ne? A zkusíme. Trošičku zvláštní tvar, ale vy určitě použijete formičku a povede se vám to lépe. A jelikož jsem našla párátko, jdem to propíchnout vidličkou. Ještě chviličku. Už je chvilička. Tak to koukám si. Zkouška. On mi zůstal na vidličce. Máme krásné muffiny. Spálíme se u toho. Tady trošičku vyteklo. Už dobrý. Hotovo.